No ale čím to bylo, že po, řekněme, nevýrazné výsledky jste dokázali dát Jablonci nelehkým soupeři 6 branek? No, tak dostali jsme gola na 1-0, pak jsme se semkli, pomohla nám penalta. Samozřejmě pak jsme v tom tlaku pokračovali, vytvářeli jsme si šance, dneska jsme je proměňovali, to je důležitý a proto jsme vyhrali 6-1. No tak měli jsme tlak, prohráli jsme 1-0, myslím si, že penalty byly jednoznačný, že nikdo nemůže říct půl slova. Tlak jsme měli a vytvářeli jsme si šance, můžu říct, že nám to tam dneska i padalo, že nám to doteďka tam mají jakoby takhle takový gole nebo takový šance jsme dokázali neproměnit, dneska jsme je proměnili a samozřejmě budeme chtít pokračovat. A my jsme to potřebovali, protože na nás byl tlak, jak samozřejmě víte z novin, z televize, a i tady na klubu nebyli spokojeni, takže určitě jsme byli hodně pod tlakem a tohle vítězství jsme strašně moc potřebovali. Navíc jsme hráli s těžkým soupeřem, s Jabloncem, vyhráli jsme 6-1, takovým výsledkem jsme snad ještě nevyhráli a určitě jsme teďka spokojení a chviličku si tu euforii užijeme. Co? Ve světle jo. Trošku. To je super tohle. No, klidně tam. Tak Stando, jak bys si zhodnotil dnešní utkání? Tak zhodnotil bych ho celkem dobře, vyhráli jsme 6-1, tak si myslím, že není důvod ho hodnotit špatně. Ty jsi střelil dvě branky, první z penalty, věděl jsi, kam to kopneš? Věděl jsem, kam to kopnu a jsem rád, že se nám to povedlo v obě ty penalty pro mě, protože přece jenom jsme s tím teď trošku bojovali, ale teď jsme to zvládli dobře, si myslím. Druhý gól, tvoje rána hlavou, byl to nacvičený signál nebo to bylo intuitivní? Ne, tak Rajty mi říkal před zápasem, že mě trefí do hlavy, tak se mu to povedlo.